Říká se, že kdysi dávno, když byl svět ještě plný magie, chtěl čert v malé obci Lidečko překazit stavbu kostela. Když však máchl obrovským balvanem, polekal se zvonů ze sousední vesnice. Kámen mu vypadl z rukou a dodnes tam leží. Dnes je to místo ticha a klidu. To je nádhera, čo? Tady je klid, to je krásný. Pavle? Áno. Myslíš si, že to jde i vylízt? Jasné, že to ide vyliesť. To je normálne lezecká oblasť. Fakt? Je? Ježíš, a můžu si to zkusit nějak vylízt? Myslíš, No, že to... tuto nikoho nepoznám, ale na Slovensku mám známeho a môžeme liesť s ním. Ja mu zavolám aj to. No super, jo, zavolej mu. Fakt? No chceš? jasně, Dobre, určitě. ja mu zavolám a ešte chvíľku si to tu vychutnajme, keď už sme to vyliezli. Okay. To je Bibione. Je to zároveň pekný začiatok turistickej cesty po okolí, pretože skaly stoja hneď nad obcou Lidečko. Pozri. Co je, Pavle, ale? My jsme měli dohodnuté, že půjdeme jako lézt. No ideme liesť, ale musíme sa tam nejak dostať. A jak, když jsme tady u vody? Asi budeme splavovať. Že? Jdeme splavovat tuto řeku? Jasné, zobral som kajak. Poď. Je to pár hodín do Beckova. A tam už sú skaly a čaká nás tam kamarát Marek. Kúkaj na to. Budeš háčik, hej? Ja budem kormidelník. Počkej, ale háčik to má těžší, ale ne? No má, ale kormidelník je dôležitý. Díky Palovu kormidelnickému umění jsme se spíš otáčeli dokola, než plynule pluli po proudu. Ten nás však naštěstí unášel dost svižně, takže jsme i přes jeho mistrovství nakonec mířili správným směrem. Jau. Koryto Váhu tečie takmer stále v prírode. Je to neopísateľný pocit, keď neraz vidíte srnku, ako sa ide napiť vody. Hezky. Řeka protéká pod skalou, k níž se váže stará legenda. Právě zde vzniklo poutní místo s magickou atmosférou. Kláštor Skalka je najstaršie pútnické miesto na Slovensku. Oficiálny vznik kláštora sa datuje do roku 1224 a bol sídlom benediktínskych mníchov. Je to jediná stavba, do ktorej sa vchádza cez jaskyňu. K místu se váže krásná pověst z 11. století o poutnících svatém Svaradovi a Beňadíkovi, které pronásledovali zbojníci, protože věřili, že ukrývají poklad. Právě v této jeskyni Svorad nalezl Boha a zůstal tu žít spolu se svým žákem Beňadíkem. Toto místo se tak stalo základem benediktinského opatství na Skalce. Začali sme splavovať pri Nemšovej, prechádzame Trenčínom a končíme až v Beckove, skoro pod hradnou skalou. To je pohoda. Nazdar. Čau. Ahoj. Ako sa máš? Dobre. Ahoj, som Marek. To je Elča. Čaute. Ahoj, Čaute. Počul som, že ste boli na Čertových skalách a že by ste si chceli zaliesť. Jo, ale když to teď vidím, tak se trošku bojím, že to jako nežlezu. Neboj. Nie, neboj sa, určite to vylezete, ja sa postaram o to, aby ste sa dostali až hore. Marek je profík, to zvládneš. Tak když tak nebudeš chytat. Jasné, není problém. Alebo kladkostroj. Dobre, super, tak dáme si inštruktáž, pôjdeme na to. Okay? Poďme. Dobre. A vy budete doliezať za mnou na vrch.
Před lezením na skálu cítím velký respekt. Zároveň se ale těším na ten adrenalinový zážitek. Pavol šel jako první a tak jsem pozorně sledovala každý jeho krok. Je to krása. Úplne iný zážitok a neskutočný pocit. Tak, asi tam. Vítaj, super. Máme že aj 2/3 za sebou a za chvíľku sme hore. Super, těším se. No, Dobře mi. máš silu ešte? Au. Dobre. Už nemáš. Magnes to má potí. Hrad Beckov, postavený na skale, po ktorej sme liezli, je z 13. storočia. Hrad prešiel niekoľkými výraznými zmenami. Eri, tuto by sme mohli spraviť to, že akože vyjdeme tú skalu. Poď, taďal to, poď, čo myslíš? Ja tu nastavím kamerku. To bola skala. Úžas, svaly, ktoré ani nemám. Ty co? Pohodeli. Jasný. Neboj nič, sme tu. Jasně. Mezi významné majitele hradu patřili Matúš Čák Trenčanský, král Zikmund či mocný šlechtic Stibor ze Stiboric. Nasnímaj marker telefonom. Zkus to naskladovat, Pavel. Ty jo, pekne. Dnes sa dá na hrade nahliadnúť do minulosti prostredníctvom tejto rozšírenej reality. Tak čo, Eli, ako sa ti to dnes ľúbilo? Čertovy skály, splávo a tuto Beckovské skaly, čo povieš? No mega, akorát sú strašne vyřízená už dneska. Ja trošku tiež, ale mohli by sme možno zvolniť a ísť pozrieť do histórie na nejaké osobnosti. Na jaký třeba? Napríklad Milan Rastislav Štefánik. Okay. A nebo Komenský. Áno, Jan Amos. Jo? Dobre, díky za dnes a pokračujeme.